Čau, vítám vás u prvního videa ze série videí z Ameriky, kde se vám pokusím přiblížit, jak vypadá život studenta a atleta na americké univerzitě. Právě teď se nacházím v Utahu, kde jsem oslavil Nový rok a už zítra odlítám úplně dolů na jih do Louisiany, kde je moje univerzita. Letím přes Dallas, takže vám ukážu cestu a na přestupu, když budu mít chvilku času, tak vám řeknu, co bych vám chtěl ukázat v příštích videích a pokusím se vám vysvětlit nějaké věci ohledně studia v Americe. A pak vám ukážu příjezd na univerzitu, svůj pokoj a to bude všechno pro tohle video. Jdeme na to. Jak můžete vidět, už jsem na letišti. Jsem ještě pořád v Salt Lakeu teda. Mám trochu víc času, než jsem si myslel, protože celou noc sněžilo a tak jsem chtěl vyrazit dřív, protože jsem si myslel, že pojedeme pomalu a že budou fronty, což se nakonec nestalo. A na security nebyla žádná fronta, takže jsem to proběhl a mám asi půl hodiny do odletu do Dallasu. Takže jsem si říkal, že mám ještě něco natočím. V původu jsem říkal, že zrovna z letiště pojedu do školy, což se změnilo, protože jsem dostal e-mail, že škola je zrušená až do středy, protože v Louisianě je sněžná bouře. Je to úplně na jihu, takže sníh tam podle mě několik let nebyl, takže na to vůbec nejsou připravený a zrušili všechno, takže mě vyzvedne kamarád, budu u kamaráda, pozval mě k sobě domů a budu tam asi až do středy u nich. Já jsem si říkal, že bych vám mohl ukázat, jak lidi žijou v Louisianě, úplně u oceánu a jak vypadá americký kostel, protože zítra je neděle, že je to dost jiný než v Česku a pak vám ukážu cestu do školy samozřejmě a svůj pokoj, jak jsem říkal v tom úvodu. Nevím, jestli můžeme vidět za mnou hory, ale vypadají libově. Je hezký den, takže tak, no, nevím, co jsem chtěl říct. Myslel jsem si, že poletím na jih a že budu mít hezký kraťásky za sátričko a místo toho tam bude sněhová bouře, takže mega nice, takže tam bude asi hůř než tady v Utahu. Jsem v Dallasu a právě jsem 20 minut jel vlakem okolo celého letiště v Dallasu, protože jsem si špatně přečetl nápisy a obkroužil jsem celé letiště. Ta cesta trvala asi 20 minut, protože můj gate je ten gate na druhou stranu, hned ten vedle. A bylo to asi 8 zastávek, takže mega libový. Ale mám asi hodinu a půl, takže mám dost času, takže to je pohoda. Aspoň jsem se podíval, jak to tady vypadá a jak je to obrovské letiště. Celý let byl mega v pohodě a pak když jsme přistávali, tak byly mega turbulence, to úplně házelo a pak jsme byli kousek nad zemí, už jsme se podle mě jako skoro dotýkali těma zadníma kolama a Boris to zdvihl nahoru a napálil to úplně nahoru a pak nám říkali, že vlastně bylo letadlo na dráze ještě. Teď jsem málem hodil šavly a málem jsem se poblil, ale tak, bylo to mega cool. Teď tady jsem splíst, abych našel svůj gate konečně. A myslím si, že to splet, takže myslím si, že jdu na špatnou stranu. Jo, jdu na špatnou stranu. A chtěl jsem vám vlastně říct, proč se vám pokusím všem pomoct, že se sem dostali. Za prvý, protože mě to změnilo život a myslím si, že by to mohlo změnit život i hodně z vás. A taky bych chtěl poznat a potkat nějaký lidi, kteří vlastně budou zažívat to samé, co já. A pomoci s nima, protože to teď všechno zažívám vlastně s rodinou a s kamarádama, kteří jsou doma v Česku. A chtěl bych prostě s někým sdílet ty problémy a třeba si s někým pomoct, protože vlastně to, co vám teď tady se pokusím předat v těchto videích,
mi trvalo tak rok a půl, 2 roky prostě zjistit. Musel jsem mluvit se spoustu lidma, musel jsem oběhat spoustu úřadů, spoustu věcí si vygooglit na internetu a najít a přijde mi to prostě škoda. A nebo třeba už jsou lidi v Americe a já jenom neznám. Takže hlavně proto. Tak už mám kafe a skoricový rolky od přítelkyně, které jsou mega dobrý. A chtěl jsem vám ještě říct, že si myslím, že prostě spoustu lidí v Česku a Slovensku jsou dost talentovaný na to, aby mohli v Americe získat stipendium, jak už akademický, který jsou obrovský, tak i sportovní, který jsou ještě větší. A pokud je někdo tak talentovaný, že by je dokázal zkombinovat, tak vlastně dokáže v Americe žít skoro zadarmo. To je to, co se mi teď povedlo a jsem za to neskutečně vděčný a mega rád, že jsem na obě tyhle stipendie dosáhl a můžu tak pomoct vlastně svojí rodině a sám sobě taky hlavně žít v Americe. Mám celou školu, jídlo, ubytování, sport, všechno mám zaplacený. Největší výdaj jsou vlastně vždycky letenky, prostě když chci letět domů, vidět rodinu nebo letět za přítelkyní, tak to je prostě ten největší výdaj, ale tak můžete letět domů jenom jednou za rok nebo 2krát za rok a prostě to může být mnohem levnější. A myslím si prostě, že studium v Americe nemusí být úplně mega finančně náročný, pokud do toho dáte nějaký úsilí na začátku a dostanete se do Ameriky a najdete si svoji školu. A tak si myslím, že potom prostě spoustu, nejenom fotbalisti, ale i atleti, všechny ostatní sporty, co se tady v Americe hrajou, a jich opravdu spoustu, tak si myslím, že prostě v Česku jsou ty lidi natolik talentovaní na Slovensku, že by tady to v klidu mohli zažívat, ten americký sen vlastně, nebo jak to nazvat. Mně to přijde osobně jako americký sen. A já bych vám všem chtěl pomoct ukázat, že to opravdu jde a že na to máte. Já, že jsem nešel prostě jako nejlepší hráč v Česku, nebo vůbec ne, jako něco takového. Myslím si, že můžete být prostě úplně lehce nadprůměrný třeba fotbalisti a že si dokážete najít dobrou školu, který se můžete zdokonalit, který je mnohem lepší zázemí než je v Česku, tady v té věkové kategorii, a myslím si, že vám to prostě může změnit život taky. A já budu moc rád, když vám v tom budu moc pomoct. Takže jak můžete vidět, už jsem v Louisianě. Včera jsem přiletěl a domů jsme se ke kámošovi dostali asi ve 3 ráno. Teď se nacházím v Lake Charles a úplně to nevypadá, že by měla být sněžná bouře, je hezky. A tak jsme se rozhodli, že si půjdeme zakopat. Je tady ovál, takže si půjdu trochu zaběhat a pak si dáme pár přihrávek a nějaký doteky s míčem. Vypadá to tady fakt hezky, ještě jsem tady nikdy nebyl, ale mají moc hezký stadion. Je to vlastně střední škola tady a vypadá to, že jsou asi dobrý v americkém fotbale, protože mají fakt hezký zázemí. Jo, a ráno jsem byl v kostele, takže vám ukážu nějaký záběr, jak vypadá americký kostel. Úplně jsem nechtěl natáčet, protože tam prostě ty lidi neznám a úplně jsem tam nechtěl chodit jako s kamerou a nějak mluvit, takže to mi přišlo taky blbý. Tak jsem vám jenom natočil nějaký videa, jak to tam vypadá, a takže ty vám ukážu teď. Takže už máme další den a celou noc sněžilo a sněžilo ještě tak asi do 12 a je mega zima. Jsme se šli projít a podívat se na sníh, protože tady sníh měli tak třeba jednou asi před 10 lety, takže prostě to je mega.
ale je crazy, že kvůli takhle málo sněhu nám zrušili školu. Že vlastně nemají nikoho, kdo by vyčistil ty silnice a kdo by to uklidil, takže měl by znova sněžit dneska a mrznout, takže asi nebudeme mít školu ani ve čtvrtek a prostě budeme jenom čekat, než ten sníh roztaje a než budeme moct zpátky do školy, protože jsme asi 1,5 hodiny od školy a nevím, jestli můžete vidět za mnou na tom mostě a nejsou tam žádný auta, protože je to prostě namrzlý a lidi se bojí řídit. Takže vůbec nevím, jak se odsaď dostaneme do školy. Prostě budeme jenom čekat, než to roztaje. Ale vypadá to cool. Takže už jsem konečně dorazil do školy a už jsem u svého pokoje. Chtěl jsem vám ukázat, jak vypadá naše hřiště. To je naše fotbalové hřiště a už jsem si hodil kufry na pokoj a šel jsem na večeři rychle a ještě jsem ale nic nevybaloval, takže vám ukážu, jak vypadá můj pokoj. Tady máme obývák, kde nemáme žádný nábytek, ale protože prostě ho nikdo nechce kupovat, když tady nejsme tak dlouho. A mám tady ledničku, prostě takhle malou kuchyňku a prostor na kopačky a tak. Spíš tam sušíme věci a jenom si rozsvítím. Je to lepší. A tady pak máme umyvadlo a vlastně koupelnu. A tady je můj pokoj. Takhle vypadá můj pokoj. Je to docela v pohodě. Mám svůj vlastní pokoj konečně. A všem je to fajn vlastně mít vlastní pokoj. Prostě než být vlastně s klukama, každý máme oddělený, jsme tady ve 4. A je to mnohem lepší, než být prostě po 2 na pokoji. Nikdo vás neruší. Ahoj! Dobrý den. I'm matematička. Co on dělá mojíma rukama, vám si šát na pindoura.